No tak ale... To je strašně přeřachaný prostě. To je úplně totálně přeřachaný. WTF? Co mám dělat? Já na ně peču zatím asi. To je fakt hustý. A začínám se zase bordel plnit. Kolik tam je? 101. Aj. Po chvílečku ještě vydrží, no, než postavíme další. Ty krásu, tohle je hustý, no. Když se to rozjelo. Pardon. Pardon, to mě mrzí. To jsem nechtěl. Pam. Já budu asi ty teď dělat fakt jako nějak náhodně. Ty cesty, protože bych strašně rád jako tam dával i ty parky, tak ať to mám jako takový jako random víc. Líbí. A ta architektura je prostě skvělá. To líbí. Líbí se mi tom. Ne. Unstable terrain. Tak tam dáme kurtíky. Jako... Ne, to ne, fakt to není zlý. Jenom prostě nechápu, proč se tady buguje to... Bugují ty lidi do té cesty, no. Ono to totiž... Nějak... blbě rozeznává asi ty... jak je to rozsekaný na ty mini políčka, no. Takže mi přijde, že ono to občas... To je trochu divný, no. To je prostě bug. Nevím, jestli kdy ho popraví, no. A tak to je detail, no, grafický zase. Swiss Bank? The city balance extended 1 million. Oh! My jsme našetřili 1 milion, přátelé. Odemknu to 32,1% hráčů. Ta doprava bude zlo. 69, je to horší a horší. Uh-oh. Je tady někde ta hlavní, že bychom ji jako dotáhli víc sem? Já se nám to jako pomůže, no. Já bych to roztáhnul sem a dal bych to... Dal bych to někam sem, no. Tohle bych dal oprčit. To taky. Tohle totiž si nezupgradenu, ne? Nebo jo? Možná jo, ne? Možná ne. Tak si to pauznem. A zkusíme to tady nějak... přebourat. A uvidíme. Já fakt nevím. Tak mu to napiš, on je hodnej. Je, špatná cesta. Silnice, pardon. On je hodnej. On to možná opraví. Ups. Takhle ne, prej.
Tak to uděláme jenom takhle. Jo, takhle, aha, to bylo na tu, jo, jasně, tak sorry. Že reaguješ na to ten. Tak si udělej instantní polívku, ano. Jestli nějakou máš, tak to úplně zbylý. Dobrý. Ta hra je ale velmi zábavná prostě, ale tady prostě už můžu mít nějaký velký budovy a jako nedaří se a... Je to třetí z šestý, wow. Tak to už budou pořádný baráky potom. Pro případ nouze, máš dobrý no, já mám zase pro případ nouze jiný věci, ale ano, dalo by se to srovnat s instantní polívkou. Petr. Jo, tohle. Já nevím, je tady Petr ještě už asi něco. To už je 27. Se jdu podívat na sena, jo. A dojdu si propít. Ups. Pam. Popravdě nevím. Informální. Zajímavá. Minus 31. Já chci ty vyšší budovy. Jako je tohle. Tohle už je tohle už je čtyřka. Tohle to je čtyřka. Tyhle ty office jsou čtyřka. Mě by právě zajímalo, kdybych chtěl víc. Pozdravujeme, určitě. Mám to nechat puštěný. Mám docela dost peněz, tak já to pauznu. Tak jo, I'm back in just a minute. To je 81 tisíc, nějak se nám to fakt tak rozjelo, ale já chci tyhle ty budovy, já chci aspoň tu čtyřku. Já bych se asi musel zvýšit ještě ta hodnota toho pozemku a to znamená, že to je to zelený teda. Já si chápu správně. Jo, tak to tady asi, no to je zajímavý, no, tady to se postavilo.
Já jsem hrozně líný člověk. A tak to zase. To zase asi jako ne, ne. To by zase nedělal tu práci, kterou děláš. To není pro líný lidi podle mě, nebo. Ty vole, on je tady prison. To jako vlastně asi taky není jako špatný nápad, že jo? Proč je to drahý, ale... Hezky. Budete za katr, hadí. No, tak hele, třeba... Třeba tady bysme mohli dát parčík. Nějakej. 4x4, jo. Třeba tenhle. Já. Stane se něco? Já vůbec nevím. Tady je to docela hodně v pohodě. A to kvůli čemu? To kvůli tady tomu parku. OK. Aspoň to tak vypadá. Takže to je vlastně super. Kdyby to naskočilo ještě tady teda, tak by to bylo ještě lepší. Tady jsme vzadu. Mikroparky, to je... Můžeme mrsknout. Je tady den i noc. Ježíš, to je dokonalý. Sice není to takový to, ale jako not bad, jako je tam tma, je tam tma. Měsíce vidět? Velký obrovský měsíc. Mega měsíc. Ještě tady jako fakt nepotřebuješ daleko let prostě. Jaj. Tady to prostě vidíš. A počkej, jsem někde slíst, jo. Jsi k té vodě aspoň. No. Je tady den i noc, no. Dá se s ním šoupat. Dá se to jako setnout. Že se to jako šoupe samo pomalu. Ale... Jo, hele. Něco se tady staví. Nějak se to tady probouzí. Ofisy? Taky 4 ze 6, tohleto. No vidíte to, tak já jsem to možná vyvolal. Doslova. Ale tady prostě, já nevím, tady toho na toto pozemku úplně na prd. Možná, že ty v obchody jako tolik přidávají, ty s tou žeby. Jak to mám zvýšit? Počkej, zelený je to tady třeba u tohohle, tohle je nějaký retail, to jo. Jako fakt? Jo takhle, jo, já promiň, já jsem neviděl tuto, já jsem přeskočil tu tvoji druhou větu. Aha, jako fakt? Ne. Vážně? Ne. Snad v pohodě, jo, v pohodě. Určitě v pohodě, tak si od tebe určitě. Ty vole, bazén? To je dobrý, to je bazén. Skvělý. Počkej, to se chci podívat, to mě zajímá. Janeček škrtl Pavla na volebním lístku a dopsal sebe. Ne. Já už nemůžu prostě. Já to prostě. Ještě tyhle ty volby jsou taky tyhle taková. Komedie ty vole, že to není možný prostě. Mě úplně rozsekalo, počkej, co mě to jako fakt rozesmálo. Jo, to vždycky s tím záběrem na to
na ten vole, na ten pultík bez toho Babiše prostě, to bylo tak skvělý. Pane Babiši, a zde je vašich 30 sekund. Ty to prostě ten prázdnej stoleček. Jak volit ve volbách spravedlivých i těch druhých? Smajlík! I'm done. Je to pravý účet? No jo. Ježiš, to je... Já to jdu hodit na náměstí ještě s dovolením, to je fakt jako... To je naminglý prostě. To snad ne. To je vůl. Ježiši. Ne. Nebo včera. To s tím sluníčkem, ty vole, to bylo skvělý, do toho Pavla, v té debatě, to se... Ježišmarja, to bylo skvělý. Co to bylo? To bylo na to, to byl ten šťouchanen, to Babiše, ne, že vlastně, jako... Že tady jako chválí něco jako i slunce, já to musím dohledat. Tohle je tak skvělá skladba, tohle ta co hraje. Já si musím zahrát tu City State jedničku prostě. Ježišmarja, já nemám elektřinu. Ty kráso, tady to jede. To je to samá stejná firma prostě. Ale funguje to, no. Je, Petr je zpátky. Ale prosím ti, Petře, to s tím screenem. To jsem ještě posílal předtím, než si tam vůbec jako začal stavět. Já jsem to vlastně posílal na ten screenshot, že jsem tě jakože našel. Že jsem to jako odhadnul. Odkud je ten tvůj screenshot. Proto jsem ti to posílal. Víš, jakože. To bude asi tady. Jsem si schválně jako snažil najít to místo na den mapy, víš? Že i východ slunce zařídil. Jo. Ježiš, to bylo skvělý. To bylo tak skvělý. Ježiš, to debata na nově byla prostě nejvíc v topu, prostě ještě s tím Babišem. To bylo jako to, a hned tomu dalo prostě ten správný říct, prostě. To bylo dobrý. Ježiš, to bylo dobrý. Král v zánku. Já mám židli. Nebo to předávání těch dárečků bylo taky skvělý. Já jsem tady přinesl flanelu. Já pro vás vlastně ve skutečnosti taky něco mám. Já jsem vám přinesl čokoládu. A potom pro Andreje, já jsem si tady vzal taky ještě jeden dáreček. Ta čepice prostě, tak šeltovka, to bylo skvělý. Ach jo. No. 90 tisíc obyvatel, já ještě schválně to. Já se omlouvám všem YouTube divákům, my jsme tady trošičku zabrousili, ale nebojte se, stále budujeme dál a věnujeme se City State. Jo, to je docela pěkný tohleto. Vidíte ty odrazy? Vidíte ty odrazy?
To je dobrý, že jo? To je hodně dobrý. A máme trochu nezaměstnanost. Abych postavil další banku. Jak to tam vypadá? 72 zdraví klesá. Velmi, velmi. Musím udělat asi jednu tu ještě tady. Ty trasy jsou tyhle tak dobrý, že? my potřebujeme teď hospital. Co tam je? Medical center. 200 tisíc populace. Au. Ale to si ještě počkáme teda. Ježišmarja, tam je pacientů. Je to prej víc. Počkej. A to červený je? No to je sice pěkný. Ono je tady jako zajímavý to, že vlastně ten security sense je vlastně jako spojený dohromady s policií, no. Hasiči i to. Takže já vůbec nevím třeba. No tak tady to bude asi to ono. Tady to bude asi hasiči, tady budou mít ten problém, no. Že tady by to asi chtěl hasiči. Takže jako nerozeznám. State employees, no, nevím. No to není to len valid. A to je prostě dobrý, jak ono se to jakoby, jak ono se to jakoby od středu toho města začíná fakt jako, jo, to se mi strašně líbí a myslím, že Ravko mi dá jako za pravdu, že prostě máš prostě baráčky malý, potom je ta střední, že jo, a potom je fakt jako ten, to je fakt hezký. To funguje strašně dobře. Pokud máte rádi sem si ty 3000, tak vám doporučuju velmi, velmi si tohleto zahrát. Ale samozřejmě jako některé věci by tady šly furt jako to ono, hledně je to potom žádná. Já nedá se to zrovnávat, ani jako society se nedá zrovnávat, když se zaměřuje na jinou část hry, politiku a stavbu. Přesně no, tady prostě jako přidal ty elementy, který jako, na který je to víc jako dělaný, no, než na nějaký jako vlež, že si můžeš přesně natáhnout silnici tudy a tady můžeš dát strom a tady můžeš dát strom a tady to, že jo. Nevím, za mě je to fun. Mě to baví. A když mě ta hra baví, což teda jako hodně her mě nebaví, jakože fakt hodně her, já jsem strašně vybíravej, tak to už jako něco znamená. Ale samozřejmě ze začátku jsem měl taky trošičku problém s tím, že jako nebyl jsem si úplně jistý. Ono některé ty názvy tady v angličtině jsou dost takový jako to, no, bych si musel zeptat se, no, jaký má ona z toho pocit. Třeba. Nebo jestli jsem jenom já takový jako to, že fakt jako neumím anglicky. Water pumping. Kam jí dáme? Já nevím, jestli se ten water pumping nějakým způsobem jako... vzájemně s tím jako hádá. Já bych možná... Počkej, to je blbost. A tam můžu přidat pumpu vlastně. A to je taky ono, jo. Já tady prostě... bych tady potřeboval vidět, kde ty pumpy prostě jsou a já je nevidím. Já je prostě nevidím.
A tady nemám žádnou vrstu, kde bych se jako podíval na pumpu, no. Jo, pravice 60%, jo. Inflace 100%. Health, no, to je prostě všechno civil rights, no, takový to tyhle ty tax rates. Jak to? 42. Pak 42, jo, a to jako proč? No, jako můžeme... Teď, když jako máme docela velký příjem, tak můžeme zůstat aspoň na té dvojice, no. No, se to aktualizuje pomalu, koukám. Tak desítka, no. A dítě, já nemám ani property tax, jako, takže... Oni co mi žerou ty, no, ty vyhlášky. Ale já si zvednu ten basic. Ten má zažít strašnou poptávku. Jo, už to spadlo. Dobrý. A necháme ty vyšší asi. Nová skladba, že by? Blížíme k těm 100 tisícům. Mně se líbí, že i ta hudba se mění v závislosti na tom. To jsou hezký detaily prostě, jo. Ono je vidět prostě, že fanoušek jako jsem si tady. To je strašně fajn, jako, že se někdo takovýhle našel a prostě, jak mě to nepřijde, jako práskařina prostě, on to dělá podle sebe, no. Je v tom vidět jeho rukopis, není to prostě to. Pokud mám tu dopravu ještě, protože tam má 59, začíná to být docela zlý, teda. To centrum je úplně zařachaný. Tak jezdí do práce a to. Ale to je přitom... To je přitom ta hlavní tady, no. Tady je to úplně zarvaný teda. Takže tady bych asi... Bych udělal nějakou spojku, no. Takže to se tady budu muset úplně celý rozflákat teda. O, tak jdem na to. Já se to vypnu. Tak aspoň sem teda. Ať to celý předěláme. Jo. Farma to asi taky schytá. Jo, ono to je tady. Chápu. Ok, takže tu. Takže tu křížu vlastně budeme muset udělat úplně jinak. Já to musím to, jo. Ajaj, dobrý. Jak se mi to nechtělo to. Jup. Třeba ten výběr toho soundtracku je prostě úplně skvělý. Dobře, tak jsem asi nemusel. Jep. To je jako, prostě to, dobře. Je to takový zajímavý tohle, no. Ale třeba to jinak nešlo. Je to zajímavý to budování těch silnic. Tohle je co? Jo, ne, tady zrovna postavil tu fire station. Ups. Jo, ale já jsem dolů nemusel vlastně, už tady do háje. Tak jsem unavený, no. Pardon. A to je jedno. Já to zase opravím. Nedá se nic dělat. A blbeček. Ok. I'm idiot. Jo. Tak znovu postavíme fire station. Trať hotová, úspěšně. A teď tu jen cestu. Tady.